Hejtman Středočeského kraje Josef Řihák se v pondělí 6. května zúčastnil slavnostního zahájení rekonstrukce a dostavby základní školy v Jílovém u Prahy. Tak já jsem se přijel podívat na začátek této rekonstrukce, nejsem v Jílové poprvé. Byl jsem tady za paní starostkou, která je mimořádně akční a řešili jsme problematiku silnic jako takových. A víte, co se týká školek, ten demografický vývoj, ten je neúprosný a v rámci Středočeského kraje máme největší nárůst dětí a obyvatel právě na Praze východ, na Praze západ a my si myslíme, že je potřeba si tu situaci co nejdříve řešit, když se na to vykašle stát, tak přišel kraj se svými evropskými fondy a proto financujeme rekonstrukci této školy. My jsme teď schválili na naší ropácké radě, že chceme dát i nějaké peníze do mateřských školek. Prostě my se musíme trošku tam Prahu východ, Prahu západ postarat, protože tady došlo k obrovskému nárůstu počtu obyvatel a povinností každého starosty nebo hejtmana nebo kohokoliv zastupitele je snažit se o to, aby ten kraj byl trošku vyrovnaný a aby jsme vstoupali k tomu pomyslnému vrcholu trošku solidárně. Tak projekt je financován, investorem stavby je město Jílové, které mu se podařilo získat peníze z ROPu Střední Čechy. Takže v podstatě je to náš zřizovatel, město Jílové, který získal peníze na tuto stavbu. Díky této investici škola získá vlastně nové 4 učebny, krásně vybavené sociální zařízení, které nebylo odpovídající a kapacita školy se ze současných 480 žáků zvýší na 560 žáků, takže budeme mít tu výhodu, že budeme připraveni na další nárůst žáků, který v této oblasti očekáváme. Takže zřizovatel vlastně svojí činností nás připravil na to, co nás v budoucnosti očekává, takže nebudeme zaskočeni. Paní starostko, jak bylo náročné získat dotaci z ROPu? Tak samozřejmě vždycky je náročná dotace z ROPu, protože to je velká administrativní zátěž a musíte mít splněné všechny body a všechna kritéria musí být splněna, dobře připravený projekt. Naštěstí náš tým tento projekt připravil dobře, takže jsme uspěli a dostali jsme dotaci velikou a k tomu samozřejmě musíme spolufinancovat. Je to důležité pro nás, jak řekla paní ředitelka, zvedne se kapacita školy a navíc budova bude rekonstruovaná. Pane hejtmane, můžeme znovu zdůraznit úspěšnost auditu? Určitě, já si myslím, že jedna z těch podmínek i do budoucnosti, protože sem přijdou další stovky miliard od roku 2014 do roku 2020, je, že naše regionální operační program prošly kontrolou, jak se říká, bez ztráty kytičky a byli jsme zřejmě, teď už to vypadá nejlepší v celých Čechách a měli jsme chybovost pouze v 0,93 projektech, to je číslo, který nedosáhl žádný kraj a nepřišlo na taky ty výhrušky, které tady měl pan ministr Kalousek po té, co došlo k zatčení Davida Ráta, že jsme lumpové ze středních Čech, kteří rozkradli středočeský regionální fondy, není tomu tak. A tu firmu, která toto dělala, tu nejtěžší kontrolu, tak vybíranou ministerstvo financí, je to renovovaná evropská firma a ta nám dala certifikát na to, že jsme dopadli jedni z nejlíp. Konečně jsme mohli trošku otupit i například útoky předsedy věcí veřejných Víta Bárty, který na minulém krajském zastupitelstvu na mě křičel jako na hejtmana, že budeme vracet stovky milionů korun, které se tady někde ztratily. Já si myslím, že pan Vít Bárta by se nám měl omluvit, že měl by se omluvit za to, že něco říká, co prostě není pravda. A myslím si, že to přece bylo o tom, jak to dělají úředníci na regionální operační programu, jak to dělají kraje, ale jak jsme tlačili i na ty obce, na ty města, aby měli v pořádku projekty, to byla ta dobrá spolupráce. Před chvilkou tady říkala paní starostka, že tadyhle v Jílovému Prahy, že jsou dobrý tým, tak si myslím, že tenkrát jsme byli i my dobrým týmem. A nemůže selhání jednotlivce, podle jednoho selhání jednotlivce nemůžu posuzovat kraj jako celek, protože v tomhle kraji my budeme žít další staletí.